Jak se to dělá? První hliníkové čutory používali švýcarští výletníci na počátku 20. století. Dnešní láhve lze snadno opět naplnit, což znamená méně odpadu. Lze je také recyklovat, takže skutečně nic nepřijde na zmar. Některé z těchto prvních lahví přežily až dodnes, což nám připomíná, že byly skutečně stavěné na výdrž. Dnes výroba těchto lahví začíná hliníkovým pukem o průměru 6 cm. Tento puk putuje do automatického hydraulického lisu. Zde tlak 600 tun udělá z tohoto malého puku dlouhý válec, včetně dna. Čepel usekne otevřený konec na patřičnou délku a další nástroj pak tento válec sesune na dopravník, který jej odveze do dalších částí výrobní linky. Hliníkový válec pak dopadne na buben, který jej pošle k další stanici. Tam další roboti natočí válec tak, aby pak mohli přeměnit jeho volný konec v hrdlo lahve. Celkem se tato operace sestává z 26 kroků a výsledkem je hrdlo polovičního průměru, než je původní tloušťka otvoru. Tento postupný proces znamená menší tlak na kov. Poslední nástroj vtlačí do vnitřní části lahve splétaný kroužek. Do něj se vešroubuje víčko. Díky tomuto procesu je hrdlo o hodně silnější než zbytek lahve, takže vydrží i méně šetrné zacházení. Nyní lahve putují do myčky, kde se z nich musí pečlivě odstranit lubrikační olej, který tam zbyl ještě od formovacího procesu. Další stanicí je sušička. Po několika minutách jsou čisté a připravené na další část procesu výroby. Vnitřní stěna hliníkové láhve bude potažena ultratenkým polymerem. Toto rotující zařízení každou láhev pod tlakem zvedne a přemístí k rozprašovači. Hubice rozprašovače pokryje vnitřní povrch láhve polymerem. Tato vrstva byla navržena tak, že je chemicky inertní, takže nebude absorbovat ani přenášet vůně, ani chutě. V tomto okamžiku je vnitřní plášť práškový a mohli byste jej setřít prstem. To je však jen dočasné. Po ošetření vysokou teplotou prášek stuhne a plně se spojí s vnitřním povrchem láhve. Láhev stráví 10 minut v peci rozpálené na 180 stupňů. Vnitřní vrstva láhvy nijak nepřidá na váze, když zvážíte láhev předtím a potom, rozdíl je jen několik gramů. Nyní se láhev zatočí kolem několika barevných rozprašovačů, aby byla vrstva barvy stejnoměrná. Stejně jako vnitřní plášť se i tato barva musí ke vnějšímu povrchu vypálit. Když je barevný plášť suchý, získá lesklý vzhled. Automatická stěrka nanese na láhev předdefinovaný vzor. Mezi jednotlivými vrstvami barvu vysuší proud vzduchu. Každý vzor se totiž skládá z několika barevných vrstev. Nyní je čas přišroubovat víčko. Společně se zašroubováním víčka proběhne poslední vizuální kontrola. Od malého hliníkového puku až po praktickou čutoru. Neuvěřitelné. Tato přeměna trvala pouhé 3 hodiny. Tyto láhve existují v mnoha stylech, takže ve vás zanechají skutečně dlouhotrvající dojem.